Ahoj, tak dneska si ukážeme další jednoduchý tutoriál na úpravu fotografií. Dneska si ukážeme, jak si jednoduše vybělit zuby. Tak hned co si ve Photoshopu otevřete fotku, kterou chcete upravit, tak na ní dvakrát poklepete, abyste si ji odemkli, abyste tady neměli ten zámek vpravo nahoře. A rovnou se do toho pustíme. Já budu používat moji metodu, která se mi osvědčila úplně nejlíp. Jestli vy používáte nějakou jinou, tak klidně mi napište do komentářů, jakou, já se klidně něco přiučím novýho. Nicméně já používám nástroj pro rychlý výběr. Tímhle vlastně si takhle označíte ty zuby rychle, Photoshop to vlastně rozpozná. Když přidržíte Alt, tak můžete trošku tady ubrat tý dásně, ale ono to vlastně nebude mít skoro na nic vliv. Tak když budete mít označený ty zuby, tak si kliknete tady dolů, jak tady máte to kolečko na půl bílý, na půl černý, a dáte si odstín a sytost. Tady jak máte takovou ruku s dvěma šipkama a automaticky je tady nastavený vzor, tak si to rozkliknete a dáte si žlutou. Tak teď, no a teď si můžete vlastně pohrát s tím, jak chcete, aby ty zuby vypadaly. Jo, nebudeme to přehánět, aby to vypadalo jako nějak nerealisticky, ale nějak normálně to vybělíme. Zbavíme se tý žlutý. Ještě trošku třeba přidáme. Tak, no a to je vlastně všechno. Použili jsme jenom takovou rychlou úpravu. Já to tady ještě vypnu, aby jsme viděli ten rozdíl, jo, před úpravou a po úpravě krásně bílé zuby. Tak, já doufám, že jste to pochopili, bylo to strašně jednoduchý. Kdyby vám něco bylo nejasného, tak mi to napište do komentářů, já se to zkusím třeba do příště vysvětlit lépe nějak a budu se na vás těšit příště. Mějte se, ahoj.